tak, aby třeba to Eriksy nebyl zdravý, ne ze Šumavy, ale Downtown Dallas, Commerce Street, Dovče začíná. To je to peklo jako tady, je to peklo ten vzduch. Včera jsme vyšli z letiště a odpoledne to jste nasali do plic a ty spíce schořely. A teď je ráno, tady je 5:45 ráno a je to to samý, to je prádelna. Takže dneska Dallas a zítra směr Natchez, Mississippi. A na jednu noc a z Mississippi potom do New Orleans na dvě noci. Tak jo, přátelé, dám tam Dallas a jdeme na JFK Memorial po snídani. Čus.